Namrzlý násep a nebezpečné přecházení přes koleje těsně vedle projíždějících vlaků. To je běžný obrázek z kuřimského nádraží. Stávající podchod, který vede k nástupištím, umožňuje přístup na nádraží pouze z odjezdové haly. A lidé si za dlouhá léta zvykli krátit cestu přes koleje. Především kvůli bezpečnosti vznikl projekt prodloužení podchodu. Já jsem tady padl minulý rok a málem zlomená čapka, takže by to měli udělat hoši už. By se nemusel obcházet složitě tady celý nádraží a mohli by všichni pokračovat plynule dál, že? Tato stavba, to znamená podchod pro pěší, by měla přinést zkvalitnění pro cestující, jednak z hlediska přístupu na jednotlivé perony nádraží železničního a jednak i z hlediska propojení podchodu na opačnou stranu Kuřimi, aby přístup nebyl pouze z jedné strany. Ne všichni kuřimští, ale stavbu podchodu vítají. Výhrady mají především obyvatelé přilehlé ulice. No, tak to měli udělat tady, a ne tam, aby jsme měli před barákem tunel, do kterého by se musela dívat. Původní podchod, který tady měl být, tak měl by tady v ulici Komenského a propojovat ulici Třebíčského. A to se mělo stavět původně s nádražím a to už je 54 let. Tak to vypadá nádraží z ulice doktora Vališe nyní a takto si budoucí přístup k nádraží představuje architekt. Nyní je projekt ve fázi povolování stavby. V současné době se zejména projednávají vztahy na vlastníky sousedních nemovitostí a pozemků, které jsou podle stavebního zákona nutné dořešit v tomto řízení a my předpokládáme, že v nejbližším období dojde k dořešení těchto záležitostí, dojde k vydání stavebního povolení a byli bychom rádi, kdyby tato stavba v letošním roce byla zahájena, eventuálně i provedena a dokončena. Kromě zvýšení bezpečnosti nádraží by měl prodloužený podchod také umožňovat bezbariérový přístup pro vozíčkáře nebo kočárky. Těm museli na perony doposud pomáhat zaměstnanci nádraží. Náklady na stavbu podchodu se budou pohybovat mezi 6 až 7 miliony korun. Schody podchod není úplně ideální, jsme si toho vědomi a proto jsme iniciovali tuto stavbu jako součást projektu na získání evropských dotací. Přibližně 3/4 nákladů na stavbu podchodu pokryjí peníze z evropských dotací. Zbylou čtvrtinu uhradí žadatel o tyto peníze, kterým je Jihomoravský kraj. Z hlediska dohrazování nebo nehrazení těchto prostředků ze strany evropských dotací, tam se jedná vždy o zpětnou platbu, takže předfinancovává to vlastně v celé výši Jihomoravský kraj, který je garantem správného postupu, které nám určují pravidla tady na ty evropské dotace. Město Kuřim se na samotné výstavbě podchodu finančně podílet nebude. Mrazivý přelom roku, krátká obleva a znovu mrazy rozhodně nepřispěly stavu silnic v celém kraji. Takto například silničáři v polovině ledna záplatovali silnici mezi Českou a Kuřimí. Její stav byl totiž už téměř havarijní. Jsme zadělávali teď sjezd ze Štyrpruhu z 43 směrem na Kuřim, pak jsme zadělávali díry od České na Kuřim pro průtahu Kuřimí u Alberta, tam byly nějaké díry a u kostela. Které další úseky se budou opravovat, se uvidí až podle toho, kolik na ně dostanou silničáři peněz. S jejich opravami se začne až na jaře, zhruba od poloviny března. Vše je ale závislé na počasí. Pokud budou teploty nízké, není totiž možné vozovky opravovat. Podobně jako silničáři je na tom i město samotné. Co se bude letos opravovat, závisí na rozpočtu města na rok 2006. Ten budou zastupitelé schvalovat 24. ledna. Těch návrhů, které my podáváme dál nebo zpracováváme technicky, je poměrně dost. My samozřejmě začínáme těmi komunikacemi, které jsou z našeho hlediska v havarijním stavu, to znamená, že už tam hrozí nebezpečí úrazu nebo nebezpečí dalších škod. Rozhodnutí o tom, do které z těchto komunikací bude investováno, je už potom na samosprávě. Se závějemi sněhu a zledovatělými chodníky se nepotýkají lidé jen v horských oblastech. Své by o tom mohl vykládat snad každý i v Kuřimi, hlavně na některých chodnících. Podle vyhlášky by chodníky měli ošetřovat majitelé a nájemníci nemovitostí kolem celého objektu a to i kolem travnatých ploch. Ne ve všech případech se to ale děje. Je to dost smutné, když na hlavní trase najdete místa, kde opravdu se velice těžce dá přejít a my to musíme monitorovat a potom vlastně za tyto lidi to nějakým způsobem prostě ošetřit. Takže bych zrovna i prosila tímto prostřednictvím naše občany, aby tady toto už jenom z ohledu hlavně na ty starší občany, kterým se velice
špatně chodí, aby tuto povinnost plnili. Právě seniori mají s pohybem po zasněžených a ušlapaných chodnicích největší problémy. Ačkoliv za neuklizení sněhu hrozí podle vyhlášky i sankce ve správním řízení, radnice k tomuto opatření zatím nesáhla. Odklizený sníh by totiž měl být vizitkou každého obyvatele. A konec konců neštěstí si nevybírá a se zlomenou nohou nebo rukou může kvůli neuklizenému chodníku skončit v nemocnici kdokoliv, i ten, kdo sníh ze zásady neuklízí. Na první pohled obyčejná autonehoda na státní silnici nedaleko Podlesí na počátku roku pořádně zamotala hlavu nejen kuřímským policistům, ale i vyšetřovatelům z Brna. Není divu, řidič a spolujezdec tohoto havarovaného Fiatu typu okamžitě po srážce s druhým autem vzali nohy na ramena. Vozidlo jim totiž nepatřilo a navíc bylo plné kradených autorádií a dalších věcí. Je zde právě předpoklad, že se jedná o pachatele trestné činnosti, krádeží vozidel a věcí z vozidel. Povedená dvojice zmátla ze stopy i policejního psa. Navíc se zdá, že s další přepravou si muže z Fiatu starosti nedělali. Následně po této nehodě bylo v obci Česká odcizeno vozidlo stejného typu. Vy už ale právě teď sledujete policejní honičku, která se odehrála v Brně jen 2 dny po první autonehodě. Hlavním aktérem je právě Fiat Tipo, ukradený v České. Jeho řidič se zalekl policejní kontroly a začal ujíždět. Policejní hlídka začala řidiče pronásledovat, ten se snažil ujet a na ulici Bubeničkové zřejmě vlivem nepřiměřené rychlosti havaroval do sloupu veřejného osvětlení. Jestli byl účastníkem obou nehod v kradených autech stejný člověk, se policie s jistotou dozví teprve poté, co vyslechne 28letého řidiče. Ten tentokrát utrpěl těžká zranění a skončil ve vážném stavu v nemocnici. Od března loňského roku patří Kuřim mezi takzvaná zdravá města. Jde o sdružení, které má pomáhat vytvářet kvalitní a příjemné prostředí pro život a podporovat regionální patriotismus. Asociace vznikla už v roce 1994, kdy ji založilo 11 měst. Dnes už má více než 60 členů, například Brno, Blansko, Boskovice nebo Nové Město na Moravě. Jsou to sdružená různě velká města v rámci republiky, která mají zájem o rozvoj města, takový ten zdravý rozvoj ve smyslu nikoli pouze fyzického zdraví, ale celkového nějaké takové celkové pohody. Kuřim je po 9měsíčním členství sice nováčkem, za sebou má už ale přípravu dokumentu, který má v budoucnu poradit, jak a na co se zaměřit, a také 2 kampaně. První byly Dny bez úrazu na náměstí a druhou Den země, kdy se mimo jiné otvírala naučná stezka Zárubou. Není to určitě tím, že se přihlásíme do nějaké asociace a rázem ze dne na den se staneme zdravým městem, ale věříme tomu, že jsme na cestě k tomu, aby to Kuřim se tím zdravým městem stala. Tomu má pomoci i letošní novinka, tematicky zaměřené měsíce. Únor se třeba zaměří na volný čas dětí. V dubnu se bude na městském úřadě šetřit papírem, v květnu přijde na řadu odvykání kouření a například říjen poradí, jak vyzrát na nemoci. Prvním tematickým měsícem je leden, který patří seniorům. Jedná se o snahu zapojení seniorů do aktivního života, o umožnění jim aktivního působení v rámci nejen města, ale samozřejmě v rámci celé společnosti. A byl tady takový nápad, že by se mohlo pro seniory udělat slevněné vstupné na koupaliště. O plavání je totiž mezi seniory velký zájem. V krytém bazénu jim patří celá 2 odpoledne, a to ve středu a v pátek. Do konce února navíc kuřímští občané nad 60 let zaplatí v krytých lázních jen poloviční vstupné. Samozřejmě není to jenom o tom, že si tady na radnici někdo vymyslí, že ten a ten měsíc se bude dělat to a to a pouze to a to. Samozřejmě je to o tom, my bychom byli velice rádi, kdyby někoho z diváků nebo z občanů vlastně oslovila ta jednotlivá témata a přišel s nějakou aktivitou, s nějakým návrhem. Pokud vás tedy napadá, jak přispět svou troškou do zdravého mlýna, máte možnost. Zdravé město Kuřim najdete i na internetu, a to na stránkách www.kurim.cz pod odrážkou Zdravé město. Na místo zastupitele Jaromíra Němce, který v prosinci ze zdravotních důvodů městské zastupitelstvo opustil, ještě před koncem roku nastoupil v pořadí další člen kandidátky ČSSD Jiří Koláček. Inženýr Jaromír Němec působil ve funkcích města téměř 1/4 století. Tam myslím si, že mu patří vůbec dík za to, co odvedl pro město Kuřim.
Funkce zastupitele nebude pro Jiřího Koláčka nijak nová. Byl členem prvního porevolučního kuřimského zastupitelstva a dokonce i městské rady. Tak samozřejmě tím, že jsem učitel, tak bych chtěl se podílet na tom, aby především školství v tom regionu dosáhlo určité úrovně. Prvního zastupitelstva se Jiří Koláček zúčastní 24. ledna, kdy složí i oficiální slib zastupitele. Složí tento slib a tím se stává zastupitelem regulérně. Městský úřad se v brzké době rozroste o dvě zbrusu nové tváře. Radnice totiž vyhlásila dvě výběrová řízení na nové pracovníky, a to na vedoucího odboru správního a vnitřních věcí a referentku finančního odboru. Na to místo vedoucího odboru správního a vnitřních věcí chceme právníka, čili absolventa právnické fakulty. Bylo by dobré, kdyby měl nějaké zkušenosti z praxe, nejlépe z činnosti na obecních, městských nebo magistrálních úřadech, ale není to podmínkou. Každý šikovný právník dokáže to, co bude obsahem jeho práce, zvládnout. A na to druhé místo, na odboru finančním, bychom chtěli někoho, tam stačí absolvent střední, ale když bude vysoké školy ekonomického zaměření, tím lépe, kdo z praxe má nějaké zkušenosti s rozpočtováním, s účtováním, a chtěli bychom, aby také se tato osoba trošku zaměřila na takovou drobnou finanční kontrolu. Zájemci o obě pozice ale musí podat své přihlášky na podatelnu městského úřadu v termínu. Ten byl pro vedoucího odboru správního a vnitřních věcí stanoven na 23. ledna, na referentku finančního odboru pak na 15. února. Detailní informace o požadavcích na budoucí pracovníky jsou vyvěšeny na úřední desce a v elektronické podobě i na stránkách www.kurim.cz. Touto dvojicí výběrových řízení ale personální změny na radnici nekončí. Další se totiž očekávají už v průběhu letošního roku. 1. červnu odchází jedna zaměstnankyně z odboru sociálních věcí do důchodu. To místo nebudeme obsazovat, zůstane neobsazené. Ten odbor je dostatečně personálně vybaven. Koncem roku odchází do důchodu vedoucí odboru dopravy, také toto místo se bude obsazovat. Na pozici nového vedoucího odboru dopravy bude podle zákona vyhlášeno taktéž výběrové řízení. Mělo by se tak stát na konci letních prázdnin. Jste pro? Tak, chytněte se klidně za ruce. 3. lednová neděle patřila v Kuřimi všem dětem. Na tradičním karnevalu se totiž volila letošní reprezentantka města v soutěži Miss Žabka. O tento post se letos utkalo 10 adeptek, které v soutěži pozbudili jak další děti, tak klaun Juchajda a písničky nejen o zvířátkách a žabičkách, ale i ty samozřejmě nechyběly. A žáby, žáby, jak si vlastně povídáte, žáby, žáby, jak mu máte. A skáče! Juchajda zahájil celý program, byl to program taneční, kde se Miss Žabka, která vlastně má finále v zoologické zahradě na Den země. Jde o to, kdo má vyhrát, to je ve fotbale, tam už to má jasný, ale u nás to bude naprosto jednoznačný a i bude vyhrávat ten, kdo bude nejlepší a kdo postoupí do finále. A toto už je 10 finalistek, na ty čekala promenáda, tancování, ale i zvláštní úkol. Zahajujeme soutěž o Miss Žabka 2006. Přednes před publikem básničku anebo zaspívat písničku. Pěšená ovečka volen to, koupečka a saní, pelánek šalovat na zamek. Skáka sem, roličky, roličky, kdo pak vám dal láska, šparek, maličky nebo děda mráz. Odkud ten náš holub letí, letím s lesami, lé děti, vrku, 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 co jsi tam viděl holoubku, perníkovou chalupku. Polá má se malá nec, je to celá opola, na půlnoci nelou a jí má nečí otoka. Každá první z každého karnevalu první postupuje do Miss Žabky na Den země v zoologické zahradě. Hlavní cenou bude zájezd do Francie, do Disneylandu. Třetí místo Natálka Votrůcová a to je pětka. Pětka, tak to je tady ten míšák. Pozor, přichází porota. Tleskejte, tleskejte. Na 2. místě Katka Hrdinová s 2.
Jo, tady pojď kousek dopředu. Tak, a už je tady další gratulace. Už je tady další gratulace. Takže žabkou roku 2006 se stává, já bych řekl skoro, nejzkušenější žabka s devítkou Pavlína Musilová. Tak, pojď se Pavlínka, pojď dopředu. Ceny ale nedostali jen vítězné žabky, ale všechny žabičky, které se soutěže zúčastnili. A co se jim nejvíce líbilo? Tancování, jak jsme soutěžili a různě. Taky písničky. A že ta bota. Ale zpátky na taneční parket. Na něm se už totiž formuje kuřímský velehat. Toho udělali nejen děti, ale i jejich rodiče, strýčkové, tetičky, zkrátka všichni. Vítězkou kuřímské části soutěže Pavlínu Musilovou čeká na Den země 22. dubna velké finále Miss Žabka 2006 v brněnské zoologické zahradě. Taky tedy všichni držme palce. Leden patří v kuřímské galerii Ad Astra dvojici mladých slovenských malířek. Jde o čerstvé absolventky bratislavského ateliéru profesora Ivana Cudaje, Andreju Bartošovou a Julianu Mrvovou. Jejich tvorba vzbuzovala pozornost už v průběhu jejich působení ve škole. Po jejím dokončení každá z nich vytvořila vlastní cyklus. Andrea Bartošová se ve svých pracech zaměřila na lidské tváře a během loňského roku vytvořila soubor expresivních detailů s názvem Před usnutím. Z dílny Juliany Mrvové zase pochází obsáhlý soubor výseků z přírody s názvem Zabudnuté zahrady. Výběr z obou těchto souborů můžete navštívit v galerii Ad Astra do 5. února. Finálovými zápasy skončila v polovině ledna v městské sportovní hale Zimní liga ve futsalu. Tento sport patří v Kuřimi počtem aktivních hráčů mezi nejpopulárnější. Před týdnem právě v téhle hale se odehrál turnaj s mezinárodní účastí. Přijeli fotbalisté z Leopoldova, byl to turnaj mužů nad 35 let. Takže mám pocit, že se futsalu v této nafukovací hale docela daří. Jen tohoto turnaje o pohár pro Makomu se zúčastnilo 9 týmů z Kuřimi, Brna i okolních obcí. V rozhodujícím zápase, který rozhodoval o výsledném pořadí a umístění všech 9 zúčastněných mužstev, porazilo družstvo Taurito tým Vyprahlo. První příčku v zimní lize futsalu obsadilo družstvo Taurito, na druhém místě se umístil tým Mukls a na třetí příčce družstvo Lancelot. Hala se nepronajímá samozřejmě jen na futsal nebo jen na házenou, ale dá se tady samozřejmě hrát například tenis. I pro tenisty je tady připraveno zázemí a ceny této nafukovací haly jsou velmi konkurenceschopné. Nafukovací halu je možné si pronajmout ve všední dny za 180 korun na hodinu. Jen večer mezi 5. a 9. hodinou je cena 300 korun. O sobotách, nedělích a svátcích je hodinová cena za pronájem 250 korun. Součástí ceny je i možnost využití šatny a sprch v objektu stadionu. Bližší informace lze získat na uvedeném telefonním čísle. Volejbalové družstvo Žákyň Domu dětí a mládeže v Kuřimi se na počátku ledna účastnilo turnaje jedné ze skupin krajského přeboru. Podobné turnaje jsou pro kuřimské dívky ideální možností, jak získat herní zkušenosti. Jedná se sice o poslední výkonnostní skupinu, ale holky začínají, takže mají to na to, aby se vyhráli. Dneska se jim docela daří, takže paráda. Soupeře domácím dívkám dělala družstva základní školy Úvoz a tělovýchovné jednoty Husovice. Ve hře byl také postup do vyšší výkonnostní skupiny. Ten čekal pouze na vítěze. Tady nejde ani tak moc o výsledek, jako spíš o to, aby si holky zahrály. Pod kuřímským domem dětí v současné době volejbal trénuje 30 dívek v různých věkových kategoriích. Družstva se pravidelně účastní soutěží krajského přeboru. A další zájemkyně z řad kuřímských dívek mají také šanci. Každý rok přijímáme nové lidi, které zařazujeme vlastně do té přípravky. Pokud už mají nějaké zkušenosti s volejbalem a jsou z těch starších ročníků, tak je zařazujeme i do vyšších výkonnostních družstev. Domácí hráčky nakonec turnaj vyhrály. V příštím kole se tak poměří se soupeřkami o skupinu výše.
Ve stejný den se v tělocvičně základní školy Tyršova odehrál 5. okresní turnaj žačstva ve stolním tenise. O účast byl mezi mládeží velký zájem. Bylo tady 26 žáků z 6 oddílů, 15 mladších a 11 starších. V kategorii mladšího žačstva turnaj královal Martin Gala z Lažánek. Ve starších všem chlapcům vypálila rybník Lenka Černá z Rebešovic. Ale i domácí měli úspěch. Největší úspěch dosahuje jako tradičně Miroslav Vozdecký, který je stabilně na první nebo na druhém místě. Tentokrát zbylo na kuřimského mladíka až druhé místo. Sám už ale přemýšlí, jak to příště napravit a do budoucna by se chtěl dostat na co nejvyšší příčku v rámci celého kraje. Určitě chci trénovat top spin a mě to, abych měl větší jistotu v úderech. Po náročném herním programu byla většina účastníků unavená, ale za to téměř všichni byli spokojeni, a to i bez ohledu na výsledek. Byl dobrý, no. Měl jsem úspěch veliký. Turnaj jako na každém se mě líbilo, ale tentokrát se mě nedařilo, no, ale jinak dobrý. Mně se aj celkem dařilo, byl jsem šestý, takže se mi to líbilo. Budu jít chodit na tréninky. Kuřimi má stolní tenis 5 týmů a družstvo mužů hraje krajský přebor. Nejmladší se začínají na tento sport připravovat už v kroužcích domů dětí a mládeže. První dvě kola jarní části soutěže basketbalistů dopadla pro kuřimský tým výborně. Z obou zápasů si muži přinesli vítězství a s nimi i šance na udržení v absolutní špičce tabulky, včetně následného postupu do vyšší soutěže. Nyní se dělí o první až druhé místo s týmem Babic, který má stejný počet bodů, ale lepší skóre. V blížícím se vzájemném duelu 11. února ale mají kuřimští výhodu domácího prostředí. 6. ledna se v kuřimské nafukovací hale konal tříkrálový turnaj zralých mužů ve futsalu. Utkali se mezi sebou muži nad 35 let z Kuřimi a partnerského města Leopoldov. Nejlepším střelcem turnaje byl vyhlášen Jiří Pavlíček a nejlepším brankářem turnaje Jaroslav Štajf z týmu Mukl z Kuřim. Současně se uskutečnil i tříkrálový turnaj zralých mužů v nohejbale, ve kterém zvítězil tým Sokola Kuřim A před Sokolem Kuřim B a nohejbalisty z Leopoldova.